Toto je příběh z dávných časů. Z časů mýtů a legend, kdy antičtí bohové byli malicherní a krutí a stíhali lidstvo útrapami. Jen jeden člověk se odvážil postavit jejich moci. Tohle je Percy Jackson. Aha. Co jste zač? To je hned za Herkulem druhej nejznámější polobůh. Jsem Poseidonův syn. A zloděj blesku k tomu, Percy Jackson v sobotu večer.